Mišáku, vole. Skromnej ty hovníky. Dva, že jsem nejde a pak je jsem na hovníku. A uvidíme, máš nemá rovnější. To je jde vybrajenu, vole. Teď tam tě, jo. Tak se na to podíváš, až budeš střízlivý, víš, vole? Já hlavně podívám někde, vole. Co tam děláme, nebo ne? No jo, já čekáme na něj, víš co? Dělám to dopředu, dozadu, dopředu. No tak dí, vole. Jdu, vole. Huh?